Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme, jak Trautenberg otrávil strakatou kozu. Žili si v tom vyštafírovaném vejmínku, Anče jako růžička, Kuba jak kocour usmetany a pomalu si zařizovali hospodářství. Ze všeho nejdřív koupili na jarmarce kozu, bradatou, rohatou, ale jináč učiněná ovečka. A že ji Anče od podzima do jara podstrojovala a Kuba ji od jara do podzima vodil na nejlepší pastvu, měli od ní mlíka, že by je mohli prodávat. Ale kde pak? Co nevypili, zůstalo na tvaroch. Co zbylo z tvarohu, bylo na homolky. Jednou za čas uskládala Anče smetanu z raního dojení na sír a ten si pak dopřávali v neděli a na velké svátky. Ono kozí mlíko a všechno, co z něho pochází, dává člověku zdraví a sílu. Za to Trautenberkovi byla koza trnem v patě. Solí v oku a vůbec na ní měl spadeno od samého začátku. Však bylo taky proč? Příkladně. Ráno se probudí, no, ono je to spíš k polednímu. Kručí mu v břiše a jak tumluje s oblíkáním, nesluší se, aby pán snídal jen tak v košili, jako nějaký. Hej, počkej. Volá na Kubu, ale Kuba nejde. Trautenberg si vzpomene, že teď Kuba nebydlí v přístěnku, ale na vejminku. A že ho teda nemůže slyšet. Otevře okno a zahuláká přes celý dvůr. Kubo, oblíkat! Himl, laudon, done, vetr, mám pro tebe poslat kočár? V tom vyběhne z vejminku Anče a... Uctivý, dobrý tro, milost pane. Kubíček šel s lízinkou na pastvu. Já vám pošlu hajnýho. Hajný má breptavý ruce. Všechno mu dvakrát trvá a než se Trautenberg dostane k snídani, je čas oběda. A má celý den po náladě. Nebo večer, Klekání už odzvonili a večeře nikde. Anče! Vsteká se v okně Trautenberg. A z chlívku se ozve. Hned, milost pane, jen co podojím lízinku. Kdo je tou přednější, já nebo koza? Soptí Trautenberg a Anče domlouvá koze. Pospěš si, lízinko. On by nám milostpán mohl umřít hlady a to by byla věčná škoda. Trautenberkově ze zlosti nechutná ani povidlová omáčka. Ním rá se v talíři a vrčí. Teď lítají kolem kozy. Za chvilku se zmůžou na krávu a nakonec jim budu sloužit já. Hajnej! Dobrou chuť vinšuju, milost pane. To je novina. Lízinka bude mít kůzlátka. To bude strakáčku. To přišel akorát. Trautenberg praštil do stolu, až omáčka vyšplíchla z talíře a zařval. Hymn laudon, krucajs element, ještě jednou uslyším o tý krucajs koze, a bude tady set sakra kravál. A, ale milost, pane, chce se lízinky zastat dobrák Hajní. Ale Trautenberg jen houkne. Mlčet, přines mi tu knížku o léčivých bylinkách. Teprve teď si hajný všiml, že je Trautenberg v obličeji žlutý, to ze závisti a chvílema zas červený ze samýho vsteku. A že je člověk oučinlivý a udělající, hned se nabízí, že by skočil pro bábu kořenářku, jestli je milost pánovi nedobře, ta je nad všechny doktory. I krakonoš si k ní chodí pro hojivý masti. To si dál. Řekl jsem knížku, tak přineseš knížku. Když budu chtít bábu, půjdeš pro bábu. Prskal Trautenberg a hajný běžel, co mu nohy stačily. Vlastně ono je lepší, když si pán říká v knížkách, než aby se lidi. Přinesl teda knížku, on to byl vlastně herbář. Vyčistil lampu, zastřihl knot a popřál milost pánovi úctivou dobrou noc. Trautenberg jen zavrčel, ať ho nikdo neruší a rozložil se s knížkou do postele. Obrací stránky, prohlíží bylinku po bylince a nestačí se divit. To by člověk nevěřil, jak málo je těch kytek jedovatých blín, bolehlav, krabatice mámivá, vraní oko. Jenže to má jedovatý jen bobule a ty teď nejsou. Tak musí stačit ty tři. Blín, bolehlav, krabatice. Já vám dám, strakatý kůzlátka. Časně ráno se vyplížil Trautenberg ze stavení, když ještě všichni spali. Ne, že by byl raní ptáče, ale tolik věděl, že bylinky se musí sbírat za rosy. To mají největší účinek. Jenže s bylinkama to není jako s lidma. Lidem poručíš, ale bylinky musíš hledat a taky vědět, kde. Přešel jednu louku, nic. Přešel druhou, zase nic. Od samého ohejbání ho už záda bolela a ke všemu sluníčko začalo připalovat. Ještě chvilku a bude po rose. A kde nic, tu nic. Ještě to zkusí na kopci. Lezl, funěl a ani si nevšiml, že nad ním už hodnou chvíli krouží sojka, pozoruje, a může si hlavu ukroutit nad tou záhadou. Musí s tím ke krakonošovi. Tento to rozluští. Jistá věc je, že Trautenberg obmejšlí nějaké neřádstvo. Jindy by ho takhle časně nedostal z postele párem koní. Krakonoš vysazoval v zahrádce zlaté kapradí, Nějak ho přes zimu ubilo. A Sojku poslouchal tak na půl ucha. Ale i kdyby poslouchal na celé, stejně by nevěřil. Trautenberg, že se dal na bylinkaření, kdo ví, co sviděla. Ale Sojka brebentí dál, pořád jedno a pořád dokola, až krakonoš nechá práce tak se na to podíváme. Vždyť bych z tebe ohluchl. Přiloží hůl tenkým koncem k oku a už má Trautenberka jako na dlaní. Vidí, jak drží v jedné ruce bylinku, listuje v herbáři, porovnává, vyskočí a rve celými hrstěmi. Žádný bylinky, ty nejjedovatější z jedovatých. Tak na tohle se podíváme zblízka. A krok a krok už stojí od Trautenberka na ruky podání. Jenže Trautenberg nevidí, neslyší, činí se jako nikdy v životě, jen aby měl plnou nůši, než sluníčko dočista vysuší rosu. Konečně už by se do nůše nevešel lísteček. A i kdyby i vešel, Trautenberg by ho snad ani neutrhl, jak je u ondaný. Svalil se pod keř a v Turánu spí, že by ho kanónem neprobudil. Krakonoš natáhne ruku a nůše mu do ní sama vletí. A pak z ní vyletují blín i bolehlav i krabatice a všechno tam, odkud to Trautenberg vyrval. Potom krakonoš tence se hvízdne, že to slyší jen tráva na louce a polní kvítí. A už je nůše plná, jak byla. A už si sedá měkce vedle Trautenberka ten spal, že kdyby ho mouchy neštípali jako divé, kdy pak se jim naskytne taková kořist, zaspal by i poledne. Potvory, ulevil si, popadl nůši a tradá k domovu. Koza Líza se procházela po dvorku důstojně, jak se na budoucí matku sluší, tu už kubla kousek travičky, tu mladý list. Jdeš mi do rány, zaradoval se Trautenberg a už strká ruku do nůše, že tu krucaj z kozu pěkně nakrmí. Ale v tom vyšla z vejminku Anče s plným hrncem a ne, aby se zeptala, kdeže byl milost pán tak časně a jestli nemá hlad. Začala rovnou o koze. Že je krásná ta naše lízinka. Už se nemůžu dočkat kůzlat. To bude radosti. To bude. Už klebuje se v duchu Trautenberg. Z chlívku vylej záhajný a radostně brebentí. Tak vykydáno, podestláno, lízinka si může schrupnout. Nejdřív se musí napít. Tuhle jí nesu teplý pití s drobkem šrotu. vždy živý maličký. Pojď, Lízinko, vem si, vem. Trautemberkovi se až tmí před očima. Kdyby mohl, nasekal by ty svoje bylinky Anči do bramboračky a hajnému do tabáku. Jenže to by zbyl na všechno jen Kuba, a ten by spálil i vodu na studené plotně. Tak si jen povzdechne nad špatností světa a že si půjde před obědem odpočinout. Jenže to by za zhajného nesměla hnát zvědavost. S úctivým dovolením, milost pane, já jen, jestli vám byl ten herbář k užitku, Rautenberg rozmrzelý, že ho hajný zdržuje, ještě k tomu všetečnýma otázkama, odsekne. S tím herbářem si můžeš akorát tak zatopit. Takový bylinky tady vůbec nerostou. Hodí po něm herbářem a nebýt ten v kůži vázaný a železnou sponou sepnutý, mohl by jej hajný sbírat po dvoře do večera. Ale, ale, milost pane, ten herbář sestavil můj táta a ten tomu rozuměl. Zatím jezdili učení páni až z Prahy. Než mohl Trautenberg zařvat, aby mu dali pokoj s tátou i s herbářem, vložila se do toho Anče. Lízinka vypila hrnek do dna a teď odpočívá. Ono bylinka žít, milost pane, není jak trhat housatům kopřivy. Říká ponikelská bába kořenáška, že to je veliký dar a umění a dědí se jen v málo kterým rodu. Ale koukám, že nejdete s prázdnou. Trautenberg cukne snůší, jako by mu ji chtěl někdo vzít. To tak, aby Anče viděla, co si nese. A honem si vymýšlí. Trochu malinovčí na čaj. Už mi ty tvoje máty a domromysle zkazily chuť. A to já vám s uctivým dovolením usuším, nabízí se hajný. Malinovčí je náramně háklivý, to se musí sušit ve stínu ale zas, aby nebylo vlhko. Kušuj, zařval Trautenberg. O malinovčí se staráš, kolem kozy tancuješ, ale že máme v revíru škodnou, to nevíš. Do hajného, jako když hrom uhodí. Jak by mohli mít v revíru škodnou? Vždyť by se tam chudák ani neuživila. Těch pár zajíců uteklo dávno do Krakonošova. A na srnce, kdyby tam i nakrásně nějaký zabloudil, si liška netroufne. To se ví, že si Trautenberg tu škodnou vymyslel, aby dostal hajného ze dvora a mohl nakrmit tu zatrakozu. Jenže teď se začali všichni dohadovat, co a jak s tou škodnou a jestli je to kuna nebo lasička, i Kuba se k tomu připletl. Takhle se Trautenberg ke koze nedostane ani do večera. A ty jedovatý bylinky se mají jíst čerství, jináč ztrácejí účinnost. Ale nebyl by to ani Trautenberg, kdyby si, pokud jde o neřádstvo, nevěděl rady. Jděte si po svých, houkl a rázuje přes dvůr ke svým dveřím najednou jakoby uklouzne, padne na zem a spustí nářek, že by i kámen pukl. Au, au, to je bolest, pomozte mi, au, Pomáhají jak můžou, ale pěkně se zapotí, než dostanou Trautenberka ze dvora přes práh a do postele. Hajný se chystá skočit pro kováře. Jestli je to zlomený, nikdo jiný nepomůže. Trautenberg ani slyšet a prý, jdi s Kubou radši na tu škodnou. Když musím trpět, ať mám aspoň v revíru pořádek. Ani se moc nezlobili. Taková procházka voňavým lesem je tisíckrát lepší než Trautenbergovo sekírování. Anče, Skoč k bábě pro koření, poroučí Trautenberg. Ale milost, pane, já mám koření na všechno a taky oběd na plotně, odporuje Anče. Jenže Trautenberg má svou hlavu, když chce koření od báby, tak se půjde k bábě. A i kdyby se měl oběd spálit nebo plotna vystydnout. Stejně při té bolesti nemám na jídlo pomyšlení. Anče moudře usoudila, že v takovýmhle pádě je lepší se s Trautenberkem nehádat. Odstavila hrnce z plotny a šla. A máme to. Zamnul si Trautenberg ruce, když viděl, jak Anče vybíhá ze dvora popadl nůši a už je v chlívku. Lízinka si hoví na čerstvé slámě a jen hlavu otočí, kdo že jí to vyrušuje. Na koza, ná, strká jí Trautenberg hrst bylinek. Lízanic. Že ona to potvora napasená nebude chtít. Strachuje se Trautenberg. Ale kde pak? Jen si přičuchla k té voňavé dobrotě, chramst, chramst, a už v ní mizí hrst za hrstí, ani lísteček v nůši nezůstal. Trautenberg ji ještě zlomyslně popřeje dobré zažití a spokojeně se jde rozvalit na postel. Usnul, jen dolehl. Zatím Kuba s hajným chodí po revíru a hledají škodnou. Ani tak nehledají, jako mudrují, jakou škodnou, že to měl milost pán na mysli. Že jsme se ho taky nezeptali. Kuna ani lasička to být nemůžou, míní hajný. To bychom našli aspoň z kořápky. Jaký z kořápky? Diví se Kuba. Ptáci už mladý dávno vyvedli. To by se museli zanášet naše slepice. A ty si Anče hlídá. Snad tu nehledáte poklad. Ozvalo se za nimi a Kuba s hajným už meldují. Úctivé dobré odpoledne, jemnost pane Krakonoši! A hajný hned vyloží, jak si vzal milost pán do hlavy škodnou a oni si teď můžou nohy uběhat. Jen abyste tu škodnou neměli ve stavení, směje se Krakonoš, dá každému pošňupečku, hajnému ještě do fajfky a mizí v lese. Jak to myslel? Vrtá hlavou hajnému, když se pořádně vykýchali, až jim v očích jiskřilo. Že byt choř? To bychom na něj dávno přišli. Ať to myslel, jak chtěl, krakonoš nikdy nemluví do větru, řekne Kuba. A pojďte, mně už se hlady dělají mžitky. Na cestě se potkali s Ančí, nesla od báby koření pro celý regiment a taky mastě a mazání. V tom zaslechli ze dvora kozí mečení. Mankote, lízinka, aby se jí tak něco stalo. Rozběhla se Anče, Kuba s hajným za ní a když doběhli ke chlívku, Lízinko, ty jsi přispíšila, volá Anče celá radostná. A jak pak ne? Kolem Lízy se batolí tři strakatá kůzlátka, jen se srdce směje. Pámbu požehnej, řeknou Kuba a Hajný, protože tak se odjak živa vítá do světa nový tvoreček. Pokoukali se, poradovali. Pak Anče poslala Kubu roztopit kamna, ohřála všem kyselo, přidala pár vajíček, když je dnes takový svátek a uvařila Trautenberkovi koření. To je dost, že jdeš, vrčel Trautenberg, který se zatím pěkně prospal. Anče si z toho nic nedělá, dnes by jí neskazilo náladu ani deset trautemberků. Namáčí klůdce do hrnku, přikládá milost pánovi na bolavou nohu a obaluje vlněným šátkem. Tak, tohle uzdraví i mrtvého. Spíš zpívá, než říká a ruce jí jen hrají. Co u toho tancuješ jako o muzice? diví se Trautenberg. Když já mám takovou radost, nemůže to už smlčet Anče. Považte milost, pane. Naše lízinka má tři kůzlátka. Strakáčky celá máma. Cože? Trautenberg, noha nenoha, vyskočí z postele a žene se k oknu. Uctivost, milost pane. Tak už jste zdravej, klaní se na dvoře hajný. Vždyť bába povídala, že tohle koření uzdraví i mrtvýho. Milost pane, jestli mě už nepotřebujete, musím dohlídnout na tu rodinku. Jdi ke všem čertům, řekne zničený Trautenberg ale Anče už běží přes dvůr klízince a k tomu strakatému požehnání. Tak co Trautenberku, Jak pak se ti líbí strakáčci? Trautenberg se otočí a v křesle sedí krakonoš, pobafává a v očích mu svítí zlomyslná světýlka. To víš, po těch bylinkách, co jsi jim nazbíral, musí být jako obrázky a porostou jako z vody. Trautenberg honem vymýšlí, jak by zalhal, ale krakonoš ho nenechá ani pusu otevřít. Já vím moc dobře, co si sbíral a proč. A to ti povídám, jestli se na ta kůzlátka jenom křivě podíváš. Řeknu Aničce o tom tvým bylinkaření. A moc bych se divil, kdyby ti nevyškrábala oči. A je pryč. Him, laudon, donevetr, krucaj, solement, sakruje Trautenberg, kopne do křesla, kde předtím seděl krakonoš ale zapomněl, že je bos a narazil si palec. Au, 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 Anče, Kubo, hajnej, pomoc! A ze dvora se ozve. Hned, milost pane, jen co se strakáčci napijou. Inu, patří mu to. Svět sice není tak úplně spravedlivě zařízený, ale pořád ještě platí, že zlý úmysle mívají špatný konce, aspoň na Krkonoších, dobrou noc a sladké sny.